Krátký hudební záznam nebo úsměvná filmová ukázka. I tak může vypadat školní výuka. Díky projektu Tablety do škol si takto obohacují vyučování žáci základní školy ve Tvrdonicích. První školení proběhlo 18. prosince a v únoru už jsme dostali tablety. Je to efektivnější pro ty žáky, líp se to naučí, mají vlastně názorně předvedeno to, co se vlastně učíme, co mají jenom v čítankách, třeba v literatuře, tak vidí názorně i nějaké video, nějaké obrázky a informace vidí vlastně před sebou skrz ten tablet, nebo děláme i nějaké hry přes ten tablet. My jsme s kamerou navštívili hodinu českého jazyka v 8. třídě. Žáci právě probírali život a dílo Josefa Škvoreckého. Přes dataprojektor se informace uložené v tabletu okamžitě přenášely na tabuli. Osmáci tak zhlédli krátký rozhovor se spisovatelem nebo třeba ukázku z filmu Tankový prapor. Je to celkem dobré, je to jako víc ponaučující takové. Líp se to pak pamatuje. Baví mě to, protože nemusí si dělat zápisky, no. Nejdřív si uděláme nějaké zápisky, o tom autorovi si něco řekneme, potom si přečteme ukázku z čítanky a další hodinu já jim potom vlastně připravím nebo pustím nějakou prezentaci. Třeba té dnešní prezentace mi zabere celý týden, než vlastně shromáždím materiály a než to potom vlastně dám do nějaké té ucelené podoby, aby to mělo hlavu i patu. Z projektu, který je financován z evropských dotací, připadlo Tvrdonické základní škole necelých 430 tisíc korun. Část peněz byla použita na proškolení pedagogů. Samotných tabletů pak pro výuku do Tvrdonic pořídili 10, každý v hodnotě 15 tisíc korun. Nejvíce je učitelé využívají v českém jazyce, dějepisu, matematice a občanské nebo hudební výchově.